Po delší době tu máme další díl ze série momentů, které z filmu neznáte. Pokud kanál sledujete pravidelně, tak víte, že zrovna šestý díl, tedy Princ dvojí krve, jsem několikrát výrazně kritizoval, jelikož vynechal mnoho věcí, které pak chybí pro souvislosti v dalším filmu. Princ dvojí krve se prostě nepovedl tak, jaký byl jeho potenciál. Za mě je to totiž nejlepší kniha ze všech. A právě proto se podíváme na 7 momentů, které v tomto filmu chybí. Extra ministr. Zrovna v tomto případě je celkem pochopitelné, že tuto kapitolu se rozhodli ve scénáři škrtnout. Není totiž pro příběh nijak zásadní, je ale zajímavou ukázkou, jak funguje spolupráce kouzelného světa s Mudlovským. Prime Minister, jak se předsedovi vlády v Británii říká, totiž v této kapitole postává ve své kanceláři, čeká na hovor prezidenta z jiné země a najednou k němu promluví obraz na stěně, že ji hodlá navštívit popletal. Dozvídáme se tak, že takové spojení mezi hlavou kouzelnického a mudlovského světa občas musí nastat. Ministra navštívil popletal hned po jeho nástupu a tehdy mu tvrdil, že už se nikdy neuvidí. Načež se mudlovský ministerský předseda pokusil obraz muže, který tuto nelichotivou zprávu přinesl, odstranit. To se však nezadařilo a tak jeho hlas slyšel ve své kanceláři ještě několikrát. Jednou mu popletal přišel oznámit, že z Azkabanu uprchnul nebezpečný zločinec Sirius Black. O rok později mu přišel říci, že do země přiváží draky a sfingu. Za další rok přišel s novinkou o hromadném útěku z Azkabanu a teď přišel mu oznámit, že Voldemort znovu povstal, že on, popletal, ve své funkci končí a že za chvíli dorazí nový ministr, Rufus Brousek. Ministerský předseda jen žasnul, byl šokován, že spousta podivných nehod a tragédií se stala právě kvůli stoupencům pána zla a on sám z nich má trable v zemi. Zoufale žádal, aby ministerstvo kouzel něco udělalo, vždyť pro boha používají kouzla. Bylo mu však vysvětleno, že jejich protivníky využívá taky a že k zastavení Lorda Voldemorta nejsou nijak blízko. Ba dokonce, že ve válce spíše prohrávají. Brumbál u Dursleyových. Že nás film ochudil o tuto scénu je za mě obrovská škoda. Albus Brumbál totiž nepřišel za Harrym jen tak, ale předem se mu ohlásil, že dorazí a vyzvedne ho u Dursleyových v domě číslo 4. Harry tomu však příliš nevěřil. Ani si nezabalil věci a jak stále přemítal, zda ho ředitel skutečně přijde vyzvednout, zapomněl se o této návštěvě svým příbuzným zmínit. Ti byli tak naprosto šokováni, když se objevil ve dveřích a o pár minut později i u nich v obývacím pokoji. Brumbál si chtěl před odchodem s Dursleyovými něco vyjasnit, k tomu vyčaroval sklenice a medovinu, které poletovaly vzduchem a narážely do Harryho tety a strýce, kteří je odmítali vypít. Než však Albus Brumbál promluvil k manželům, prve Harry mu vysvětlil, že se stal majitelem Siriusova domu, což si potvrdili tím, že přivolali skřítka kráturu, což byl pro Dursleyovi další obrovský šok. Tím, že byl Harry jeho pravým pánem a skřítek ho musel poslouchat, bylo jasné, že Siriusova poslední vůle opravdu platí. Následně Brumbál pronesl řeč ohledně Harryho života, zmínil, že ví, jak špatně se Dursleyovi chovali k jejich synovci. Na druhou stranu na něm ale podle něj nenapáchali škody, které jejich výchova zanechala na jejich synovi Dudley. Poslední a nejdůležitější informací bylo, že jejich dům je chráněn zaklínadly, která chrání Harryho až do jeho 17. narozenin. Proto žádal, aby se tam směl Harry ještě naposled vrátit o příštích letních prázdninách. Jelikož Dursleyovi, kteří byli celý pomlácení vyčarovanými sklenicemi, nic nenamítali, dvojice kouzelníků se zvedla a zmizela na cestu k Horáciu Křiklanovi. Vánoce v Doupěti. Harry nezůstal na Vánoce ve škole, ale stejně jako jeho přítel Ron, vyrazil do Doupěte, kde to měl taky velmi rád. Nemusíte se ale bát, že by se mu stalo to, co ve filmu. Smrti jedi tento dobře střežený dům totiž nenavštívili a už vůbec ne, že by ho vypálili. I tak ale u večeře zažil nepříjemné překvapení. Na dvorku se totiž najednou objevil Percy, který stále nebyl s rodinou v kontaktu, přestože se ukázalo, že jeho bývalý šéf popletal, s návratem pána zlem neměl pravdu. Nebyl ale sám. Přicházel s ním ministr kouzel Rufus Brousek. Jak se ukázalo, Percy ho využil, aby si konečně mohl promluvit s Harrym, v čemž mu Brumbál už delší dobu bránil. Oba tedy opustili společnost a v soukromí na pozemku Doupěte si šli věci vyjasnit. Ministr chtěl, aby Harry podpořil ministerstvo. Musíme udržet dobrou náladu ve společnosti, musí být vidět, že pracujeme a že souboj s pánem zla neprohráváme. Tak to by se dalo shrnout to, co Brousek řekl. Chtěl také, aby Harry prokázal lojalitu jeho úřadu a bylo tak jasné, že vyvolený s nimi drží. To však mladého Pottera ani nenapadlo, obzvlášť když přišla zmínka o Dolores Umbridgeové. Harry jasně řekl, že rozhodně nechce, aby to vypadalo, že s prací ministerstva souhlasí a už vůbec ne, že se na ní podílí.
Vzpomenul uvěznění Stena Silničky, který podle něj rozhodně nebyl smrtit, také útrapy, kterému ministerstvo celý loňský rok přineslo, a také pochopil, že je Brouskovi úplně jedno, jestli je či není vyvolaným a má porazit pána zla. Jen chce, aby to vypadalo, že je vše v pořádku. Harry byl prostě skrz naskrz Brumbálův člověk a po nepříjemné konverzaci se otočil a odešel zpět do Doupěte, aniž by Brouskovi odkýval jedinou žádost. Vzpomínky na Lorda Voldemorta. Jelikož jsem věnoval celé jedno video vzpomínkám na pána zla, budu v této pasáži stručný a odkážu vás právě na něj. V šestém díle Harryho Pottera se totiž Brumbál s Harrym vraceli do minulosti pomocí myslánky, aby se mladý Potter dozvěděl co možná nejvíce o svém sokovi. Ve filmu jsme však dostali jen neúplnou scénu ze sirotčince, kdy například chybí všechny informace o dětství Toma v tomto místě, které povyprávěl Albusovi paní Koulová. A také klíčovou vzpomínku Horácia Křiklana. Neměli jsme však možnost zahlédnout dům Gauntových, předků Voldemorta a potomků Salazara z Miozela, ve kterém žila jeho matka, týraná otcem a vyšinutým bratrem. Právě zde bychom se dozvěděli, že se Meropa zamilovala do mudly Toma Redla a později jej nejspíše lektvarem lásky omámila a otěhotnila s ním. Chybí nám i vzpomínka, ve které Tom toto místo objevil. Potkal se se svým strýcem, kterému sebral prsten a změnil paměť a hodil na něj vraždu otce Toma Redla a jeho rodiny. Neuvidíme ani to, jak Voldemort získal další vitál, pohárek Helgy z Mrzimoru, který ukradl Hepzibě Smithové, ke které se shodou okolností dostal i medailonek Salazara z Miozela, který dříve patřil jeho matce. A tak poté, co ji otrávil a vinu hodil na její domácí skřítku Houky, jejíž vzpomínka vše zobrazovala, se zmocnil dalších dvou zácných předmětů. A mohl bych to vlastně všechno stále rozvádět. Odhalování minulosti Voldemorta bylo pro mě to nejlepší, co tento díl obsahoval, a ve filmu jsme toho dostali tak málo. Školní trest u Snape'a. Harry si zvládal vykoledovat školní tresty poměrně často, ten, který musel plnit během 6. ročníku, byl ale absolutně zasloužený a Snape si ho vychutnával. Až do konce školního roku musel chodit do kabinetu učitele lektvaru kvůli svému souboji s Malfoyem, kterého málem zabil pro něj neznámým kouzlem Sectum Sempra, které si přečetl v učebnici Prince dvojí krve. Kromě toho, že přišel o důležitý fanfarpálový zápas a na pozici chytače jí musela zaskočit Ginny, kterou zastoupil její bývalý přítel Dean Thomas v poli, zjistil, že hodiny v tomto kabinetu budou ubíhat velmi pomalu a při velmi nepříjemné činnosti. Dostal před sebe záznamy o bradavických hříšnících, které měl pro Filče seřazovat. Snape si však pochopitelně vybral právě ty složky, které patřily Jamesovi Potterovi a Siriusi Blackovi. Harry tak musel procházet nepravosti, které jeho otec během školních let napáchal. Pokaždé jej bodlo u srdce, když si nějakou informaci o nich přečetl, a čas se tak nekonečně vlekl. Snape si to užíval a naznačil mu, že pokud to nezvládne vše projít, budou pokračovat i po prázdninách. Jedinou útěchou mu tak bylo, že jeho mužstvo, byl kapitánem Nebelvíru, dokázalo v posledním zápase zvítězit a Nebelvír tak obhájil školní pohár z minulého roku. Na všechny útrapy alespoň na chvíli zapomněl, když se s Ginny vypravil na dlouhou procházku, aby mu povyprávěla vše o zápase, který prošvihl. A možná, že bylo i něco víc. Bitva v Bradavicích. Když měl Harry vyrazit s Brumbálem na výpravu za Vitálem, měl velké obavy, že by se mohlo v Bradavicích udát něco zlého. Už dlouho sledoval Malfoye a věděl, že chystá nějakou nepravost. Proto zadal svým přátelům, aby se pokusili hlídat jeho, ale i Severuse Snape'a. Zanechal jim také zbytek lektvaru Felix Felicis, aby jim štěstí mohlo pomoci v problémech. A ukázalo se, že dobře udělal. Právě po odchodu Brumbála ze školy, což Malfoyovi řekla kletbou Imperius ovládaná Madame Rosemerta, když ho viděl v prasinkách, využili smrtědi tuto šanci a pomocí rozplývavé skříně se do školy dostali. Narazili však na hlídky z členů řádu, kteří měli školu chránit v nepřítomnosti ředitele. Podařilo se jim však to, co chtěli. Zvládli vypálit znamení zla nad astronomickou věž, kam pak Brumbál s Harrym okamžitě zamířili. I díky lektvaru Felix Felicis se Ronovi, Hermioně ani Ginny nic vážného nestalo, když se také přimotali do soubojů se smrtědy. Nepodařilo se jim však uhlídat Snape'a, pro kterého dorazil profesor Kratiknot, aby ho požádal o pomoc při obraně hradu. Odomnívali se, že šel na pomoci řádu, stejně jako všichni, kdo ho cestou hradem potkali. Při soubojích nakonec zemřel pouze jeden ze smrtědů, kterého zasáhla odražená kletba. Ošklivě však dopadl Bill Weasley, kterého pokousal šedohřbet. I přes urputné souboje se nakonec Malfoyovi a postupně všem smrtějedům podařilo dorazit na věž, kde nakonec zemřel Albus Brumbál. Malfoy pak pomocí zatmívacího prášku a ruky slávy dokázal skupinu vyvést i pryč na školní pozemky, kde už události vlastně známe i z filmu. Brumbálův pohřeb. Smrt Albuse Brumbála byla obrovským šokem pro celou školu, ba pro celý kouzelnický svět. Byl to přeci jen jeden z nejnadanějších kouzelníků své doby a velká část společnosti k němu vzhlížela. Některými byl také považován za nejlepšího ředitele školy všech dob. Právě proto se stal prvním, který byl pohřben přímo na pozemcích školy.
Samotná událost byla velmi sledovaná a na obřad přišlo mnoho lidí. Zástupci ministerstva, obyvatelé Prasinek, řidič záchranného autobusu Erný Bourák, jezerní lidé a vzadu se krčil Hagrid s nevlastním bratrem Drápem. Celou událost doplňoval kouzelník, který pronesl smuteční řeč o Brumbálově dlouhém a záslužném životě, kterým udělal pro celou společnost mnohé. Harry ho však příliš neposlouchal a byl zahloubán ve svých myšlenkách, kdy věděl, že jejich výprava pro Vitál byla zbytečná, jelikož objevil jen padělek a Brumbála pozdní návrat do školy stál život. A to rukou Severu se Snape. Když muž za pultíkem domluvil, Brumbálovo tělo zahalil bílý mramor, který se stal jeho hrobkou. Některým v uších pak už zněl jen nářek Fénixe, který slyšeli hned po smrti jeho pána. Fénix den Brumbálovy smrti opustil bradavice a už jej nikdy nikdo nespatřil. Já doufám, že se vám dnešní díl, kde jsme se podívali na 7 momentů, které neznáte z filmu Harry Potter a princ dvojí krve, líbilo. A pokud ano, tak bych byl moc rád za like a případně odběr u kanálu Cage Dragon, pokud vás baví videa ze světa čar a kouzel. Budu taky moc rád za vaše nápady na další videa a doufám, že se společně uvidíme u dalšího dílu Magické sedmičky, Potterovy hodinky nebo jiného videa.